Asi už jste o nás slyšeli. Jsme Skautský institut v Plzni. Doteďka to byla pohoda, ale od září to rozjedeme naplno. Čau Šípku, hele, prosím tě, my jsme potřebovali nějaký posily do týmu. Nemáš nějakou radu? Jo, jasně. No, tak my to zkusíme. Dík, měj se, čau. Tak co říkám? Prý máme na teď nějaký cool video. Hledáme mladé, nadějné lidi k nám do týmu. Pokud chcete šířit myšlenky skautingu a Skautského institutu, nebojte se nás kontaktovat na Facebooku, e-mailem, na webu, nebo se najděte nějaký osobní kontakt. Poznáte nás podle tady těch skvělých šátků. A nejedná se o nic víc než o organizování akcí přibližně jednou za měsíc, nebo nám můžete pomoct nějakou jinou formou. Těšíme se na vás.